V mateřské škole Sulanského a nejen tam se dobře osvědčuje spolupráce s občanským sdružením Klub Hornomlýnská. Jak se zrodil projekt Dejte nám šanci? V době, kdy byly Lukáškovi 3 roky, já jsem se pokusila umístit do některého ze stávajících stacionářů v Praze. Jsem zjistila, že to naprosto není možné, protože buď byly ty stacionáře přeplněné, anebo nebyly schopny přijmout dítě s tak těžkým kombinovaným postižením. Následoval pokus o vybudování stacionáře, který se nezdařil, nevyhovovaly hygienické podmínky, ale přišel nový nápad. Že pokud ty děti nemůžeme dostat mezi děti postižené do stacionářů, proč to neudělat obráceně, dostat je vlastně mezi zdravé děti. A tehdy se vlastně zrodil projekt Dejte nám šanci, což je integrace dětí s těžkým kombinovaným postižením do mateřských školek za pomoci asistentů pedagoga. Dodejme, že projekt podpořil také magistrát hlavního města Prahy. Jak realizujete projekt Dejte nám šanci? Projekt realizujeme na území celé Prahy a v současné době máme vlastně integrovaných 20 dětí v běžných mateřských školkách za pomocí asistenta pedagoga. S tím, že ty asistenty pedagoga vybíráme pomocí výběrového řízení a podmínkou je, aby měli středoškolské vzdělání. Upřednostňujeme samozřejmě pedagogické vzdělání. A pokud ho nemají, tak procházejí akreditovaným kurzem, který je schválený ministerstvem školství a pořádá ho občanské sdružení Rytmus. Je to brané jako rekvalifikační kurz na asistenta pedagoga. A kam se mohou rodiče obrátit kvůli informacím? Proč se Hamříkovi se svými dvojčaty nakonec rozhodli pro integrovanou školku? Po poměrně namáhavém půlročním boji se školkami, kde vás teda paní ředitelky odmítají a je to velice nepříjemný a nikomu bych to nepřála, jsme sehnali školku Sulanského, kde teda paní ředitelka byla velice příjemná, doporučila nám Hornomlýnskou, která nám dala vlastně asistentky pro holčičky, aby mohly být zařazený ve třídě s normálními dětmi a fungujeme takhle od září. Paní Hamříková byla týden v nemocnici, takže veškerá péče o 2 hyperaktivní děti zbyla na tatínka. Myslíte si, že by nový zákon mohl nějak pomoci třeba právě vám? Já si myslím, že vlastně teď se začíná jít možná asi takovou správnou cestou. Určitě jsou strašně důležití asistenti. Nedovedu si teda vlastně tento život představit bez cizí pomoci. Jo? Když teda jako otec bych měl chodit do práce a vlastně manželka v tom zůstává sama. Takže bez pomoci asistentů to prakticky nepřipadá v úvahu. Paní Číšková měla opravdu štěstí. Tahle školka nám v podstatě spadla do klína jako zázrakem. Bylo to v podstatě minulý rok na jaře, když se v této školce uvolnily 2 místa a vlastně přes paní Dolejšovou z klubu Hornomlýnská, ta nám tyto místa vlastně pomohla zprostředkovat. Jsme se skontaktovali s paní ředitelkou a dopadlo to tak, že teda může Tomášek navštěvovat tuto školku. Musím říct, že Tomáška právě i ty zdraví děti přijali strašně skvěle. Vlastně kdykoliv jsme tam přišli třeba ráno, tak se mu vrhli, opravdu vítali ho. Jo. Některé děti mu dokonce se nám staly pár případů, že přišli do školky, přinesli mu vlastně hračky, které vlastně jim asi s rodičema připravili. Jo. Prostě přinesli mu to druhý den ráno do školky a Tomášku, tady máš od nás dárek a bylo to úplně skvělé. No. Jaké byly reakce rodičů zdravých dětí? S rodičema jsem se seznámila až od té doby, co chodím do té školky. Reakce byly taky skvělý, protože třeba jedna maminka, která si tam vlastně ve stejnou dobu vyzvedává holčičku, tak přestože vlastně Tomáška ještě až tolik neznala, tak okamžitě viděla, že najednou Tomášek třeba není ve svý kůži, že najednou prostě nemluví, tak s náma v podstatě řešila, co se děje, proč je najednou takový zamlklej, že nepozdravil. Takže i ty reakce těch rodičů jsou taky moc fajn.
A to už je, milí diváci, dnes všechno. Další informace k zákonu o sociálních službách se můžete dozvědět v následujícím magazínu Klíč, vysílaném v premiéře ve čtvrtek 20. dubna. Krásné jarní dny.